tam máš ten poukaz do toho kaprunu, jo, když tak za mnou potom přijedí, tak řeknu k tomu vysvětlení, jo? Kde to hlavní? Přijde tombola! Všichni se můžete přijít a všichni dostanou. No hele, teď mě bere ten zdej. Ale i když jedeme na kole, a aby nedošlo k nějakým nesrovnalostem, tak vždycky ten, kdo vyhraje, vylocuje dalšího, aby se neřeklo, že se tady dělají nějaký čachry. To je to první. Kde je Céďa s tím? Tak je zavolaj, Céďa s Romanem, ať si vytáhnu. Céďa s Romanem mají dělat tombolu, kurník. Tak nás musí zavolat, ty vole. Tak co máte jako první cenu? První cena? Poslední člověk. Zahraniční jezda. Ne, pojď kamaráde, ty motiku ty vole k tomu vole. Protože to prývají prasku na zahradě. A vytáhni dalšího. Hadící, hej, nekoukej. Hej. Teď jsme se tomu smáli. To je tričko. 90. Tričko. Petr Mařík, 90. Žvíkání pomáhá udržovat pozornost při jízdě. Pojď vytáhnout další. Stoklas David. Počkej, tomu to asi nedáme, ne? To si rád, ne? Vytáhni další a tu a vrať to. Vrať to a vytáhni další. Ne, na to rovněž hlavně. To nemá nárok. Vole, já vytáhnu prsničku. Takže znovu brašnička. No protože on je od té firmy, co vole, on bude dostávat, ne? Mařík Pavel, 82. Brašničku, tak ti děkuji. Tam zamíchne, dej mi to do ruky. Dej mi lísteče, mi musí dát. To není úplatek, jo. Zahradnický centrum Dvořáka si nám věnoval, jak správně grilovat. A lísteček, lísteček. Chtěl si kolo, máš návod na grilování. Startovní na příští rok na MTB Funny Memorial, gratis, k tomu dostane i tričko letošní. Na 70. A je to samozřejmě na dlouhou tráť. A je to Merglová, číslo 97. Jak nechceš. Takhle. To tričko gratuluju. Jsem chtěla, ale díky. A bylo si mi dalšího. Kdyby jsi se chtěla přihlásit, tak tady zapiš iniciály, aby jsme o tom věděli příští rok. Děkuju. Dervis. Buď lyží nebo kola. A vyhrává ho číslo 34. Zděnek Hron. Ten to potřebuje. To se hodí, to se hodí. A tvoje kolo tam neberem. Pojď, lej! No, to se hodně, to je rozmlčený. Co jsem vyhrál? Já ti říkám, že to vyměníme. Ještě jedno startovní na Funny Memorial, na trať 72 km. A to nepřečtu. Je to správně. Ti gratuluju. Díky. Pojď sem, prosím tě. 98. Jo, gratuluju, pojď mi vytáhnout dalšího. Jo. Jinak je to pumpička opravdu špičková. Jeden ze sponzorů Olympia Teplice věnoval dárkový poukaz na nákup v hodnotě 10 000 korun. Ne, kolik tam je? 500 korun teda. 500 korun. A je to Magda Staňková, číslo 21. Je to na nákup drogery. Drogery. Nebo v lékárně. Já musím na to. No. Prvé na to první, kdy se mělo líst teda, ne? To mám tam vysáhnout. Já jsem tam vysáhnout. Vrátil. Ježišma. Teď máme další cenu speciální od dalšího sponzora a to je Drůbeží sen. Míša Brandl věnoval 2 kila chlazených kuřecích řízků. Kuřecí maso, dle výběru. A je to číslo 6, Libicher. Ty neumíš psát, ale normálně. No to neumí, vojáčková. On už je starý. Tak ti gratuluju. Přijď včas, nebo jo. Se mi to zkazí, mám ho na krámě. Teplý. Tak?
Tak. Hej. Máme tady další taštičku pod sedlovou. Scott. Číslo 26. Trahorš. Bude prej tě vozej Bengala. Jo, policajti mě vozej. Povětáno číslo. Číslo povětáno. Onderka Tomáš, 16. A když jsme se domluvili na tom kole, ne? No teď si právě o něj přišel, ale. Dej mi lístek, ale. Utáhni mi dalšího. Pak se tam běž nahlásit, jo. František Láznička, číslo 59. Tady! No, není to táta. Ne, já jsem 58. Mi to dej. 59. Gratuluju, vytáhneš mi další. Hele, a teď mě vytáhni. Pení, Monpáčka, Manejtovačem, Žižka číslo 109. Tak a blíží se jedna z takových hlavnějších cen. A je Pirálo to číslo 5, Honza. Děkuji. Moje gratuluju. Protože jeden ze sponzorů byl i majitel vinotéky Dubcovské, Jirka Máša, věnoval poukaz v hodnotě 300 korun na nákup dobrých maďarských vín. A bylo to číslo 23, Blažek Lukáš. Je ti 18? A jak ti to dáme, jo. Ale gratuluju, vytáhneme číslo, jo, tohle je tvoje. Víš, že to je v tom Dubcově? Hej, Matěj Špora. Tak díky, no. Gratuluju, já si myslím, že nepojedu ty vole. Pojď se nám nahlásit, no ty to pojedeš, vole. Vytáhni mi tady. Je to pan Polášek, číslo 60. Gratuluju. Vytáhni mi tady. Gratuluju. Další jedna z menších cen, nářadíčko a vyhrává to číslo 102, pan doktor Macho. Dáme 4x cenu za sebou startovní. Tak máme teďka rychlý 4 ceny za sebou, aby jsme to trošku urychlili. Bude to 4 startovní rychlosti. První bude Zoubek, číslo 77. A 5 Krchová. Ta samozřejmě startuje za ženy. Teda jo, 70. Petr Sůva 104. Novakovský 22. A Rameš číslo 33. Jak modrý, Roman, já mám zelený. Můžete si tam napsat. To je tvoj, jo. To natrénuješ. A to by mě zabilo. Jdeš tam napsat. Číslo 43, Endler. Jo, to si musím dát, promiň. Co vytáhnu? CKVIS, jeden z hlavních sponzorů. Je to do lyžařského střediska Selden, ticho, do lyžařského střediska Selden. Je to třídenní ubytování s plnou penzí. Karbonové Scott CR1, mimo jiné na něm jezdí pan Vojáček, který teď vylosuje hlavního výherce. Pokud to bude von, tak vrací. On to nebude. Jinak pokud ho neznáte, je to zakladatel tohoto závodu, nejdůležitější osoba na horách. Tak je to číslo 25, Pavel Šarkovský. Takže odjel to, ale jo, dobrý.
To už jsem myslel, už jsem myslel. Já jsem přijel na koloběžce, jo. Fakt jo? No. Tak to ti gratuluju. Já jsem na koloběžce, ty. Dokonce ti sedne i ta velikost, no. No, já nevím, no. Můžeš bouknout, no. Na kole jezdil jsem na koloběžce, že jo. Pivo mi neber, no. Tak, jsem přijel na koloběžce v tom závodě. Tak já zdravím, jo. To dělá schválně, ty jo. Nesmyší nechá na sluníčku, jinak ona se slepí a už nepropustí. To bylo dvořákový výpověď. Chcete hadit, jo? Chcete pivo? Je. Já jsem to. Je, on mě bude tady počet už to. Dvakrát. A máme už jenom vodu. Ne, už to už jsem právě se přepitej. To už jsem přišel najít. Tady bych něco neposlal. Tady nám je líp. Tady nám je líp. Ty rundy, Jindřich mi řekl, že... Mám ho zaškrtit hned? Dneska. Ne, tady je znovu bá. Tady je Ali prázdná. Mě jsi mě viděl. A ty jsi tady. Zíro. Mežer. Jde. Tady znova. Skopitos. Los Copitos, Guatemalos. Mám se zase říct, že už si jí jenom nejdu. Alo, kom? Můžu? A to je ráda. Takže ještě ročník. Na zdraví vámy. Na příští ročník. A ti je 20. ročník. No.